Rovina, prostor cvičení 1. Přečteme si zadání. Hledejte předměty dle zadání. No, tak zadání a. Řekněte, které předměty z vašeho okolí mají povrch, který je součástí roviny, například povrch stolu. Roviny, součást. Co já vím vlastně o rovině? Já vím, že je popsaná dvěma rozměry jeden rozměr, druhý rozměr, takoz, takzvaným 2D. Takže co bych mohl najít takhle v rovině? Je tady, pomůžu si příkladem, povrch stolu. Tak stůl, tak to by mohlo být takhle, a má nohy ještě, tak to trošku protáhneme. Tak a má to být povrch stolu. Takže to je tady ta deska, povrch té desky. Tak, to je nějaký čtverec nebo obdelník. A aby to bylo součástí té roviny, tak by to mělo mít ty dva rozměry. Jeden rozměr, druhý rozměr. Dobře, tak teďka na základě toho budu vymýšlet ty další předměty. Ju, teď mě něco napadlo. Máte to před sebou, pokud jste ve třídě. Jezdí to takhle nahoru dolů. Je to bílé, zelené nebo černé. Co to je? Poznal jste to někdo? Ano, tabule. Takže plocha, povrch té tabule by také měl být součástí roviny, protože jeden rozměr, druhý rozměr. Ale jenom tenhle ten povrch. A ještě něco, že bychom vymysleli. Já si myslím, že ano. Pokud jste ve škole, tak kolem vás je něco, co by mohlo připomínat tohleto. Tak a tady je nějaká klíčka a tady je taky nějaká klíčka. Je to podobné trochu oknu, no, spíš takové nestvůře. Ale nevadí, jestli v tom vidíte okno, tak povrch té skleněné tabule je také součástí roviny, protože jeden rozměr, druhý rozměr, on to je vlastně obdélník. Dobře, rozhlédněte se, hledejte další předměty, které jsou součástí roviny. Tak, dobrý. Jdeme dál. Řekněte, které předměty z vašeho okolí mohou patřit mezi prostorové objekty. Co já vím o prostoru? tak ten prostor nemá dva rozměry, ale tři. Jeden, druhý, třetí. Takzvané 3D. Napadá mě krabice od mléka. Krabice s mlékem. Tak, ale je ten závěr nahoře. Má tři rozměry. Jeden rozměr, druhý rozměr, třetí rozměr. Takhle si můžeme představit průhlednou. No taková veliká krabice ne s mlékem, ale s lidma je vlastně panelový dům. Tak, takhle veliký. Teďka takhle občas nějaké to okénko. Mnoho lidí tam bydlí. Má to tři rozměry, no, samozřejmě. Jeden, Druhý, třetí. A když jsme u těch staveb, co taková egyptská pyramida? Je to prostorový objekt? Tak, to je jehlán. No a teďka hledejme ty tři rozměry, jestli to splňuje. Jeden rozměr, to je takhle do výšky, až po tu špičku. Druhý rozměr a třetí rozměr. Takhle si to můžeme představit průhledný. Dobrý, takže já jsem zase našel tři předměty, které patří mezi prostorové objekty, tak vyhledejte dál. Tak, rovina, prostor, rovina, 2D, dva rozměry, prostor, 3D, tři rozměry. Zapamatujte si to.